nejmenší soutěžící. Já ti budu držet mikrofon, jo, pokusy. Na stůl, by si chtěl. Může ti dát strýda na stůl. On tě tadyhle dá na stůl. Podívej, aby tě bylo trošku vidět. Tak. Tak. Přátelé, a jdeme na to, co to bude za písničku. Tak jdeme na to, do té bambulesky dej tečka. Bambulesky tečka, bude zase tečka, když bude zase a se bude bum, bum, hebali, zase bude odpalit. Tak Jirka tě zase tam postaví, tak přátelé, to bylo překvapivý teda. Plás. No to tečka. Hezký to bylo.